A jsme tu v další party našeho Let's Playa. Dneska se projedeme, no pojedeme podívat do tamtý hovadiny, jak se volá? Oak Hill. A vykrademe tam save jednomu týpkovi. Ale zatím si musím ještě zobrať výbavičku. No vole, makej Vinco, makej. Potřeboval bych něco na... Fail. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá párka. Když fail. Si někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se... Fail. A prostě si tady ten Colt 1911. Tak čus. Držím ti... Grazie, Vincenzo. Grazie, Vincenzo. Promiň, Tome, mám tady nějakou práci. Jo. Ty vždy. Teď jedeme do Hoboken pro Salvatora, takového retarda, co umí otevřít všechny sejfy v Americe. Vraj. Oh, aj s driftým. Musím si rovno tam jebať, jedno auto tam je a on si furt dvihlstvu sekundu vyjebať sa tam. To naschvál. Stalo to prostě, ja neviem, tak retardované alebo ja neviem, ale sa s týmto autom vôbec nejak nedá jezdiť. Zase ty blbí fízli. Co? Výkon. Fizel sa otočil a už je za mnou, jasno. A toto auto ledva jede. To fakt nechápu. Nič, do driftu, pretáčivosť, nič. O ničom, strašne nahovno auto. Zručno auto nejde. Nechápem, fakt. Kokot. Čiže to sú idioti. Oha, to ledva zatáča, jdem. Šitu. Zdravím vás, pane, můžeme vyrazit. Vidno, prvný náhon. Na houby. Takže ty prej umíš odevřít všechny si. Skoro každý, pane. O, jak se to naučil? U nás doma se to dědí. Samozřejmě se vzniš v měně a člověk se musí hodně učit, aby šel k tobě. Některý dnešní sejfy už jsou docela pravdější. Hlavu to nejde ani náhodou. Pomalý, pomalý, ale... strašný, na obi. Žež makej, šrote, makej.
už to zdechá úplně. Zase ty blbý fízli. Čáde jsou najebaní. Hovada. Tak jsme tady. To jsem si všiml. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžete zkusit, pane. Makej. A dělej přesně to, co ti řeknu. No makej. Počkej tady. Výborně. To se nám hodí. Tam se dá to odemknout pod klíčem, ale není to třeba. Počkej tady. Pojď za mnou. Není to třeba akože tak robiť. Výborně. Ale to bylo strašně nenápadné. Ale já chodívám zvyčajně tady to. Podle mě nejlepší způsob asi, nejrychlejší. Makej ty retard. OK. Sebrat dokumenty. OK. Makej salva retarde. Tu kvas a čum. Kvas a čum. Doufám, že... No, ved za to. Takže už ten debil si neotvorí. S tímto minganem bych pak skončil. Pojď. What? Ten tu nemal byť. Ten tu nemal byť. Makej. Retarde. Salvatore, odevři to. Prečo bol na tej strane? Môžu to skúsiť, pane. Boha, prečo tam mám 7 nábojov? A jeden náboj. Makej, retard. A tebe to trvá kolačnému srať. Si už nemohol dozadu naskočiť cez okienko. Ježiš, vám to trvá. Všetkým. No konečne. Jo, hodím tě domů. Oh my god. Beep, beep, beep. Pěkně na hovno. Už to nejdem hrotit. To byl drifting.
na jednotke. Bože, budú sa srať po tej ceste pomaly ako posraní. Ježiš, ešte tento bude buzerovať. No jasné, určite si zastavím, vole. Určite mám 10 minút času na vyžizovanie s tvojou retardovanou pokutou. No makej výstup, lamo. Tady bydlím, jaké moc. Doufám, že příště to bude na hovno. To bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do monterek. Taky doufám. On má monterky? Mně se nezdá. Bože. Budu otravovat. Makej. Dobře. Rozostavaná cesta, jasné. No, ešte by ma vyblokoval retard. Čo to dá? Silver je dosť, už potom na top speed na nič. Takže 160 z toho sa dá vymačkať, ale bolo kopcom, takto po rovinke 150 max. Chýba mu štvrtý stupeň, no. Má dlhé stupňa. Boha. Tady ma skoro vyblokoval zase. Skoro som tam nadrbal zase. Zase. Ešte mi zblokuj cestu. Električka. Nehybejte sa. Jasne, do 120. Nehybejte sa. OK, a já se těším na další party.